Ne, hele, schválně, TNTčka. Jako bych to říkal, zrovna to mám na ten spam point. Jo, nádhera. Kámo, mi tady z toho stolu něco asi spadlo, já nevím. No, ti upadly nohy, vole. Čus, já jsem tady do Švědejka a dneska tady máme další Lucky Boky společně s Bauchyčem. No konišíva, dobrý den. A dneska tady máme, jelikož momentálně u nás obou, teď momentálně řádějí bouřky, nebo u mě teda teď přes chvilkou řádila, u Bauchyče bude asi za chvilku řádit, tak jsme si řekli, že dneska uděláme tematicky takovýhle bouřkový Lucky Boky. Jmenuji se s názvem Storm, takže dneska to bude opravdu bouřkové. A možná, pokud se nám poštěstí, u Bauchyče uslyšíte nějakou bouřku, to nějaký hromy, blesky, že to možný. Vážení přátelé, dnešní natáčení bylo vysoce rychle připravené, takže sound effect jsem si připravit nemohl, ale třeba příroda, která tady je vedle mě na 4Camps, tady teďka aktuálně jsem, tak hej, třeba bude hřmít a třeba uslyším nějaký Přesně tak. A ještě předtím, lidi, než začne tohleto videjko, chci vám říct, že příští týden ve středu budu dělat sraz v Praze. Dole v popisku, nahoře úplně, máte odkaz na Facebookovou událost, kde máte všechny informace k tomuhletomu srazu. Budu se na vás těšit, určitě nezapomeňte přijít a no, jdem se pustit do toho videjka. Takže musíme v to doufat, lidi, a určitě nezapomeňte hodit like, kdyby tady třeba řekněme bylo přes 1000 lajků, tak na 100% nějaký ty blesky budou. Takže no, asi tak. Za 1000 lajků uděláme hromy, blesky a bumba. Ano, bude to úplně nice. Tak, ok, tak jdem, Bauchyču, ty se zabij, ano, Bauchy se zabije a bojí se tamhle. Nazdar, nazdar. Večer přeji. Takže lidi, tady dáme se do toho, dáme tady kill all monsters, time set day, press button to get food, milk bucket and building blocks. Nechcem nic, ale jo, kvěme. To je teda fakt k ničemu, nechci říkat. Kámo, dostal jsem milion mlíka, ty tam zase půl inventáře v prdeli. Asi, já to mlíko dám do hajzu, jako fakt nepotřebuji. Ale ty bloky se hodí, jako to musím říct, protože až to tady všechno se vybouchne, tak to bude pěkně na prd. Tak to tady nějak zvládnem. Přesně tak, jdeme na to lidi, 3, 2, 1, to. O, 3, 2, 1, co jsem vás. 3, 2, 1, boom, spadlo mi. Kámo, já jsem z toho získal nějakýho vlka. Super, vole, už je to tady. A vlk není nic, co to je za blok? Já to prdím. To je kojot! Hej, cože Bauchyče, už to bouchlo, jo? Já mám tady bombardino tady mám už. Ježišmarja, ok, já jsem získal nějakýho kojota, ten je mi úplně totálně k ničemu. Coal block! Ne! Jej, Vašku, už to bouchlo, jak slyším. No, jo. dobře, no hele, já bohužel musím dát teda peaceful a rovnou easy, protože přece já tady mám milion těch creeperů, přesto bych se nedostal. No jejda, ty máš tak z creeperů? Ano. Musíš tady nějak pojítat. Potřeba ti je velknout. Už to se bouchlo. Hej, proč jsi tak daleko? Nevím, to je nějaký Fisher, který se jmenuje Henry. Hej Henry, nech toho. Henry, uklidni se, vole. Jinak dneska máme celkem docela dost dlouhej, tady lucky, ale mám nějakýho teda, nice, co mi nabízíš. Jaký jeblý spirály, spíkáme wow. Dneska máme dlouhej lucky block to, race, protože už teda ty spirály, co máme před sebou. Ne, Henry, ne, prosím. Pane, jejda. Ty máš Henryho tam furt? Ne, už jsem ho zabil, už jsem ho usekal. Aha. No tak, já jsem ho, chudák. Dokopal do pekla jsem ho. Chudák Henry, bohužel no. No ale tak dřví, no, jak tak koukám furt to jako tady bouchat, takže to fakt budou nějaký bombový lucky bloky. Ne, zase tady tohle ta blbost. No, vypadni. No, si to nepřeberte jinak, vážení přátelé, bomboví prostě jsou bombový, ale že jsou, nechtěl bych tady říct něco jako, no to je jedno, prostě. Co? Bombový jsou, hej, jsou bombový, ježiš, no tak dobře. Oh, kámo, já mám Furious Sword nějakej, nice, to se hodí. No, já za celou dobu nemám nic. Já mám nějaký konečný, co je tohle? Já mám, proč mám blok Kojota? No Kojota já jsem teďko měl a teď mám nějaký blok Moonship, aha. Já mám blok Firebirda, tyvo, já mám moje Firebirda, ohnivýho ptáka mám. Spadni dolů. Ohňopták jsem takzvaný. Ohňopták. Zase Kojot. Dobře. Cítnou, ne? Teď to bude zajímavý. Ten blok se topí ve diamanty. Jau, super, já jsem dostal nějaký, no super, vole. Ej, proč je tato závoda mi dává samý hlouposti? Nevím. Ale, Trošku, no, dobrý, ha. Tak dlouhý závod, za chvilku zase dostanu nervy. Kámo, prostě, už ty mapy nejsou, jak to říct? No, budget mapy, jo. Děláme spirály, jak to říct. Přesně tak, kámo.
Ty já to boba nemůžu trefit, on nemá knockback, on má anti-knockback, ten má šulin. To je hajzl, já bych ho potrestal nějak. A řekne you shall not pass a řekne to s tím svým soundem. Jako zombie krápy. Chápu, jaj. Takže. Já ho bym vstavím, pojďte. Lobeno kill a jdem na to. Hele frajere jo, nech toho. Nikoho nezajímáš, vole. Kdyby si šel se svýma soundama radši do Superstaru, děláš líp, třeba by tě vybrali, že teďka vybírají každýho. No, je to možný, jo. Už dělá blí, a já opět blí, a už to rozumíme. Bože, počkej, nejdo, asi budu muset zandat. Pyramidu zas, ježišmarja, toto je toto. A já si pyramidu. Vašku, to jste zase našel za lucky block, když z toho padají úplně. Já! Jo, já jsem to našel, sorry. Úplný, šance z toho padají. Oh! Mám tady nějakou Kylie Jenner. A tam mi nabízí pěkný, no nechce být prostej. Kdo se připojil? Nikdo, to je takovej jakože když rozběžlo, tak se někdo připojí jakože. Takový ten joke, víš co? Takový ten joke na začátek, úplně jaj, to jsem nečekal. Dobrý, jsem dostal. Ten umřel. Aha. Oh, to je dobrá věcička, nice. To jsou nějaký boty, Furious boty, super. Já mám super girly boots. To dostanu dál bombu. Chuck Norris tady se připojil, kámo. WTF? No to no Bruce Lee, Chuck Norris. A mám dodge block. Wow. Kylie Jenner. To je nabízí. Ne. Je. Kámo, jak se mám dostat nahoru? Nemám, tady je dog. Kámo, jak se mám dostat nahoru? Já budu chodit po špičkách. Asi jako jo, já nevím, jak se mám dostat sakra nahoru, už mi dochází bloky. Hele, já to tady nemůžu jako vykutat, no tak já se asi utopím, no. Já mám udělat. Oh, nice. To musím celý běhat nahoru, ježišmarja, kde tady mají ty checkpointy. Nahoře až. Nahoře. No tak ty vole, na to se můžu vykašlat. A budu běhat jak pošoust. Kam ty dožíme tady, ne? Co to je? Ježa. Dobře. Boom. Čo umřel? Ne, kámo, teďko na 100% umřu. O co, že jo? Lidi, jestli neumřu, tak dejte like. A když umřete, tak dej like taky. Vašku, to by se to zničilo celou rouru nahoru. Já nevím, co mám to říct. Ale já hlavně, že ještě před minutou říkal, já už nemám bloky, já jsem v koncích. Kámo, já si musím vzít další bloky tady odsud do toho začátku prostě. No to jinak úplně, nejde. Úplně, já jsem v koncích, já už nemůžu. Už nemůžem. Ježi, Maria, nějaký skelehul, vypadni. Takže super, no. Takže já si dostavím další cestu nahoru, protože já jako nevím, jak se mám dostat nahoru, to bude super. No tak říkám, musíš si pustit písničku, já budu chodit po špičkách a je to. Oh, další inside joke, wow, teďko přišel další green. Zase, no. Wow, to jsme nečekali. Ale zatím to jsou teda fakt jako bleskový looty tady, jo, musím říct, že tam má z nich teču, ty varo. Jako, čekal jsem, že budou lepší looty teda, jo, ale OK, to mám aspoň nějaký speciálnější bločky, jo, takže aspoň něco. Zase na začátku, Vašku, co jste vlastně připravil za mapu toto? Já. Tady musím líst s těma spirálama jak Retoš, Linhartoš, ale ty, že jo. Jaký Linhartoš furt? To jsi ty, Ritoš Linhart. Ne. Žádné také. Já si to zkrátím, co kdybych to prošel tamhle prostě jednou dolů za bloky a postavil to dolů. Ježišmarja, další tohoto, ne, to kašukám. Já jdu prostě dál. Ve chvíli, co lezu nahoru, tak prostě zase poletím. Ne, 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 Vašku. Já už jsem byl na tý rouře a zrovna další jaký blok a boum. Co jsi to na sebe zase uvařil? To si děláš legraci. Kámo, to není fair. Content, normálně. Tohle, fakt není fair. Čuš na to, tam jsem si postavil prostě věž, ne, úplně jsem se dostal dál a BOOM je to tam znova. King of Skrna, chápu no. Pičo, já vybouchnu letka na první. Cože, kámo, hej, počkej, my jsme se kdo, že stále tady nahoru. A kámo. Já říkám, já jsem na, kámo. Proč? Kámo. Proč? Kámo. Já mám prostě bombarda Maxima všude, kam se podíváš. Proč? Proč? No dávaj, kámo, otvírám to. Ne, ne, další coina, kámo, ne, já na to kašlu, já to otvírám. Ne, to si děláš srandu, proč? Proč? Pačku, já jsem přišel na vrch, dělal jsem si tady jakože spam pointy a najednou prostě boom. Kámo, stane? A tohle to není fair? Umůžu 60krát, chápeš?
Co to je? Co blok to, jak mě zabít prostě. Ale počkej, já tam mám vodu, možná bych přes tu vodu mohl jít, hele. Počkej, kamo, bych se, do té vody bych se mohl dostat. Wow. Nice, jo, hele, zachytil jsem se, pohodka je to. Tady něco je, press to button to set checkpoint. No, aha, checkpoint. Dobrý. To kill all monster and set time, no jasně, dej to tam. Dej tam ten time, šup. Dáme tam ten time, pořádnej. Myslíš mi to dává 3 prdele mlíka, co to je? Buď rád. Nechci nějaké mlíko. Mlíko si nechceš? Nechci, já už to mé... Nemám nervy, já už mé běžím k finishu. no nechci říkat bauchyču, ale ono to jde ještě dolů. Vole! Co? Co jste zase připravil za hovadinu, Vašku? Jdeme dolů, jupi! Sunshine na lipa, pamat to celý den? Ano, přesně tak. Nebo jednou to bouchne a lívu, to ti říkám. Už to vidím, bouchne to lívu, o co? Jednou to bouchne a mají ti říkám, že to lívu a máš content jak blázen. Tohle? Oh, ne, další tohle to byl boss, já fakt lidi, já do toho nejdu. Já do toho nejdu. Čus, dobrý, to jsem... Kámo, je to... nějaký meč, tak. Je to bouchlo už. To bylo dřív než mě. No. Super, zatím žiju. Použil jsi Wishing Well? Ne, spadnul jsem do vody. Do lávy. No, je nabij. Vole, já to kašlu, tuhle hru. Už si zase bouchnu? Ne, já jsem tam skočil do lávy a... Další speciální blok. Já už tato nemám, já dokončím tohle vaporu na záchod toho. No slyšíte to lidi? Hele, Kylie zase tady připojila se. Tak co, no lidi, prostě tohle mapa je kosrání, co mám kumulám říct. Já jsem přece slušný, že já jsem prostě friendly content, jak to, ale něco mi dokáže prostě nakrknout a jedno z toho léta. Jo, to je pravda. Jdeme dolů ti říkám, Karle, už to tam sekej, bum. Kámo, já už budu nahoru, já už budu nahoře, pojď už tam budu. Ne, prosím, dobrý. Kámo, jestli ten bok zabije. Ty špíno, jedna zombícká, počkej vole. Až budu rád nějakou zombie apokalypsu gamesu, tak mě tam rozstřílím každýho mozkožrouta, vole, neví, no světě. Plivu na klávesnici, to je špatný znamení. No, to je špatný. Asi okay. Jsem jeden z nich. Tohle to vymažu, vyndám pryč. Oh, nice. Dobrý blok. Mějdi. Přišel jsem já, se mnou přichází zákon. Až tak? Píš. Ukážu vám, kdo tady prolíz, kak, jdu dolů, povalu jdu dolů. Nic mě tady nepřekvapí, ti říkám, mě nepřekvapí. Já jsem si teď uvědomil, že já jsem před tím, jak si vyhodil diamantový krumpáč, který by se mi teďko krásně nádherně hodil. Ne, on je tady zase, táhni do hajzlu, ne. Ko tam máš? Pusro drach na tebe. Ko tam máš za kamáše? No pojď, spadni do, ty vole, to je takový. Lucky Bobík. Ty já to každou prostě choose, game od jedna, čas nebo dva. To se stříháš nebo co? Ne, prostě jsem se to otevřel na zdar. Čau Desmonde, to další střih, jo? Schválně. Lidi, z tohohle je po, já nevím, po kolikátým Steam díle Lucky Blokách, nejsou tam z toho TNTčka, wow. Dobře, checkpointy. Stoj díl později. No, ne asi, jako, asi tak jako vidím, protože... Kmen opus pekelnou kuchyně. Okej, okay, kámo, ne, prosím. Jo, dobrý, dej mi to. Ne, pětku ne, já jsem v tom nevině. Ne, schválně, TNTčka. Jako bych to neříkal, zrovna to mám na ten spam point! Jo, nádhera! Bombarda maxima, jak se říká. Kámo, mi tady z toho stolu něco asi spadlo, já nevím. No, to ti upadly nohy, vole. Nohy. Takový, co vám u vašeho stolu chybí, nohy, vole. No, jako to asi je trošku blbý, ne, jako, no. O, další mečík, který jsem už tady získal. Já mám tady běhat z toho kopce, ty vole, že jak ti říkám, ty vole, že nomé, začíná ten sport vypadat zajímavě, ty vole, běhat nahoru a dolů, to by mě asi bavilo možná. Teď asi to zkusím. Jo? No, spíš ne, ale... Co to je? Taky běhám ze skoru na skory, víš co, třeba když jdu do krámu, nebo když mi přijde třeba salát, co si objednám. Okej. Okay. Boom, chestplate, bráčko, mám komplet, teď to sem.
Už máš komplet chest plate, jo? Komplet chestko tam mám. Setko. Já mám taky, no. Tak a teď jestli to bouchne, tak bouchnu já. Dobrý, taky se nebouch. Ale luk nějakej. Ale kámo, na 100% to bouchne. Já v to věřím, bouchyču musíš vybouchnout. Hey friendly guys, I am polo professional player, but you are dead now, so... Ne! Dobrý, zabil jsem 5 milionů zombíku, creeper tady taky, všichni jsou dole. Já jsem ti v tom ještě pomohl. Děkuju mnohokrát. Jsi spadnul. No, bohužel, ale dal jsem ještě ten peaceful. Tebou, vole, že opět, Vidím vola. Co? Co? Kdo? Oh, diamanták. Nice. Já jenom, vole, nevím, jak asi jako to, já nevím, jak přežiju tohle natáčet po druhý, vole. Vaško, nemáš tam nějakou kratší mapu? Víš, já potřebuji 10 minut. Hej, koko. Víš, že mě to stačí, že já nepotřebuji moc, jako víš co, že mi stačí tak 10 minutek, jo, 10.01, je to v pohodičce. A žádný moje video nebylo na 10.01, třeba to bylo 10, víš co, 10, 50, 40 milionů let. Až tak. Desmond, to tam prosím tě nedávej tohle, jo, kámo, vy jste opadli takový blbosti, to je hrozný. No, Desmond je tady to stříhně, jo. Ne, vypadni! Wow, kámo, mě se tam zapálilo a jestli teďko ta, ten oheň se tam rozšíří úplně totálně všude, tak já nevím, nevím co udělat. Kámo, freedom, já jsem tu doběhl. Kuma to, ty jsi na konci? Mám to kliknout nebo ne, to tady, co to je? Klikně to klikni. Winner is Bauchyč, prosím portni mě. Ty to nechceš hrát, co? Ať mě to portne, prosím, ať mě to portne. Je, už zase? Já se portnu k tobě, čau Vašku! Dobrý, žiju. Já tak jak aspektu tě. Ne! Proč je to tak dlouhý? Kámo, má tohle vůbec nějakou arénu? Já v to doufám. Já myslím, že to nějakou arénu nemá, jako. No asi ne. Ne, že by chtěl být úplný realista, jo, ale... Vašku, já pro tebe udělám něco dobrosrdečného. Prosím. Jo, můžu? Udělej pro mě dobrosrdečnou věc. Vítej na konci. Děkuji ti. Ok lidi, jakož teda není žádná arena, tak budeme asi s Bauchyčem bojovat na těch miniaturní arence. A jasně, hol to tam co máš, jdeme. A vidím to tak, že si vezmu asi ten legendární sword a jdeme na to. Kamo. Co to je, vole? Co? Jak to vypadám? Já nevím, co je lepší, jestli tohle nebo tady to. Asi, kamo, asi na 100%. Kamo, jak to vypadám? Oh. Bauchyče, sluší ty to. Dík, já jsem se snažil. Ne, že jako ne, že by to nějakou chvilku netrvalo, tady takový krásný feeling, jak se tohle. Takový outfit jsi udělal, vy? Ty blaho, chlapče, to je outfit všech outfitů, tak. Pojďme na to, Vaško, si jsem na tebe připraven. Jo, na mě, já na tebe taky. Jdeme na to. 3, 2, 1, 9. Tak pojď. Au, jsem slepý. Já nevidím nic, počkej, Beyblade, vole. Beyblade? Au. Tak jo, pohoda. Co to máš zase za opět? Opět ludky ty šmejde, potřebujem, vole. Jo? Ty to nic nedělá, co to je? Ty jsi mi to židno zlomil, vole. Jsi zabil palinku Chucky, nebo co to bylo? Pojď sem. To je taky nedává demi tuto. Co to je, zámej za tohle, vole, potřebujem. Vyhoď to, vole, tu nechci nic, tohle, vole. Výhoď to a vyjádřím, když jsem mrtvej na ještě. Kámo, někoho já nechci říkat. Kámo, oni ze mě lítají věci, když jsem mrtvej. What? Já jsem mrtvej a ze mě lítají věci. Nic si říkat, kámo, a mi to nic neubíral. Čo, já tě na to kašlu, vole. Vole, dostihni, čau. Dobrý lidi, já jsem si, že pro dnešní videjko by to krásně stačilo, krásně jsem asi vyhrál hru, takže asi tak. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like, my se uvidíme někdy příště u dalších Lucky Logů. Tak jo, čus! Kdybyste si nám tohle tu hova, kdyby chtěli podívat ještě jednou, tak na mým channelu, jo, my to nám počkáme to samozřejmě. Jo, jdeme to na to. Tak čus!